modrej nebo červenej, který bude tak akorát, co když je to zrovna ten zelenej. Do háje, který to je drát, modrej a možná, že ten druhej, na co který dráty jsou, jestli je to zelený, tak já budu tuhej. No to mě ani nenajdou. Vím, že jednou přijde chvíle, kdy se prostě seknu, jenom pořád doufám, že to nebude teď. A když se leknu, tak si řeknu, že Pán Bůh by snad počkal na zpověď. Který z těch drátů je ten pravej? Modrej by to možná mohl bejt. Ještě malou chvilku bych rád zůstal zdravej. Jenže co když je to ten červenej šmejt? Kdyby ten modrej drát byl správně, dal bych ti dneska večer pusu, jestli by to přece jenom nebyl on. Já budu na milion kusů. Víš, že jednou přijde chvíle, kdy se prostě seknu, jenom pořád doufám, že to nebude teď. A když se leknu, tak si řeknu, že Pán Bůh by snad počkal na zpověď. Zelenej to zcela jistě není, doufám, že se k pravdě prostíhám. Nesedí tu žádná rada k posouzení. Já sám se sebou jsem jako vždycky sám. Nikdo za mě neveme ty kleště, nikdo nepovede ruku mou. Předtím než to šmitnu, ještě přemýšlím, co ještě. Já jdu řešit neznámou. Vím, že jednou přijde chvíle, kdy se prostě seknu, jenom pořád doufám, že to nebude teď. A když se leknu, tak si řeknu, že Pán Bůh by snad počkal na zpověď.